34-34. Osmou branku Hostíš, střelil hráč číslo 9, asistoval hráč číslo 8. Stav utkání 1-8.
11. ranku hostí střele hráč číslo 55 a přistavovaný číslo 8 a hráč číslo 12. Samutkání 2-11.
Čas si prodáží na 4. 12 branků stíštěl hráč číslo 12, asistoval hráč číslo 8. Samotání 2-12. Poslední minuta druhé třetiny.
9 bez asistence. Stav utkání 2-14.